Tenhle doslova archeologický nález je mým splněným snem. Je teda splněným jenom částečně, protože já jsem po tomhle noži strašně toužil. Tyhle nože končily, když my jsme začínali, celá řada Precision, všechny měli tuhle tu úžasnou rukojeť. To je nějaký, je to taková jako měkká guma, no to není ani kraton nebo frn. Já jsem se ani pořádně nepodíval, co to je. Je to strašně příjemný do ruky, já jsem potom strašně toužil. Ne zrovna s tím skinnerkem, i když to je čepel, která se může hodit i na jiné věci než na stahování zvěře, ale s nějakou klasickou čepelí. Ale když se objevilo pár těch nožů v jednom z výprodejů, tak jsem okamžitě neváhal a vzal jsem všechny, co tam měli. Je potřeba si uvědomit, že leželi teda zhruba 15 let, možná i díl na nějakém skladě. Takže čepel jsem musel trošku, to šlo jenom hadříkem, ale opět patenty, to se nám u těch archeologických nožů, které teď dost často se nám daří sehnat, děje u všech, že ta mosa schytí měděnku ze zelena. Tak to moje dceruška čistila zubní vrtačkou se štětečkem, ono se to dá i leštící pastou. Já jsem to dneska dokonce znovu vzal do ruky a zase tam ta zelenice byla. Tak jsem to jenom takovým leštickým hadříčkem takhle stáhnul. Není to nic hroznýho. Tam je akorát je potřeba dát pozor, když se to třeba dělá tou leštící pastou, tak si zamastíte ten zbytek kůže, tak pak je potřeba to pouzdro celý namazat. Ale ono si to po těch letech určitě zaslouží. Takže takovýhle pěkný malý lovecký nožík. Opravdu z dřevních dob. No, aspoň naší firmy Kabary, samozřejmě mnohem starší firma. A s touhletou úžasnou mnou tolik žádanou rukojetí. Já jsem dokonce uvažoval, že napíšu do Kabaru, jestli jim tam nějaký ty nože nezbyly. Několikrát jsem si říkal, že tam musím napsat, že budu schánět třeba po eBay nějaký jetej, protože jsem ho opravdu chtěl jsem tu rukojet mít. Dokonce jsem uvažoval požádat Kabara, aby mi jich třeba 1000 vyrobili, ale to by se jim asi nevyplatilo. Tisícovka pro tyhle velké firmy. Není nic. Čepel 440A, klasická lovecká ocel. Nerezovka. A místo parakordu je tady ještě stará dobrá kůže. V té době ještě parakord tak nefrčel. A k loveckýmu noži se to vždycky hodí víc. A k tomuhle kratšímu i to prodloužení ve formě toho přívěšku je dobrý, protože vám to potom líp drží v ruce.